Když mi bylo asi 25, všimnul jsem si, že se mi začínají dělat kouty a řídnou mi vlasy na temeni hlavy. Na doporučení kamaráda jsem začal používat Provexin. S jistotou můžu říct, že po 4 až 5 měsících jsem viděl účinky. Znovu mi začínaly růst vlasy tam, kde jsem je už dlouho neměl a přibližně po půl roce jsem mohl změnit účes. Každodenní používání Provexinu není vůbec žádný problém. I když třeba cestujete, je to malá lahvička, kterou si vezmete všude sebou. Teď jsem opravdu spokojený, že mám hustší vlasy. Kamarádi a známí se mě hodně ptají a zajímá je, jak jsem to udělal. Pořád se mě někdo ptá, kde jsi vzal všechny ty vlasy?